Milí posluchači, milí diváci, tady v pražském komorním kalichu, já si myslím, že můžeme začít rovnou první scénkou. Co bych vám tak o ní řekl? No, já možná nebudu říkat vůbec nic, protože situaci, která právě tady v divadle nastala, vám popíše přímo Mirek Vaňura. Dámy a pánové, začíná silvestrovská kriminálka. Milí posluchači, vím, že teď měla začít silvestrovská veselice, ale všechno je nakonec jinak. Vítejte u speciálního vydání kriminálky. V šatně divadla byla právě nalezena mrtvola 46-letého muže, který byl ztotožněn jako Aleš Cibulka. Než se pustíme do oslavy příchodu nového roku, musíme najít pachatele. Postupně vyslechnu všechny svědky, kteří se pohybovali na místě činu. A společně se mnou se můžete pokusit odhalit, kdo je vrah. Já. Ano? Já se z toho pořád nemůžu vzpamatovat, pane vyšetřovateli. Ano. Já jsem Marie Redková. Já ho měla tak ráda. Aleš. Teď on se mi svěřil ve své 13. komnatě. 13. A vždycky chtěl, abych mu mávala, jako kdysi, co by hlasatelka po večerničku. Kdybych věděla, že se mu minule mávala naposledy. A co se vlastně stalo? Prosím vás, uklidněte se, neplačte, v klidu, my to zatím nevíme. Moudřejší budeme, jak to tak bývá, až po pitvě. Prosím vás, je tady nějaký další svědek? Pane majore, ano? Já jsem Pepa Melen. A, Pepa. Já přísahám, já to nebyl. Dobře. Takhle. Jasně, že když byl naposledy živej tobogán, tak mě Aleš Cibulka donutil zaspívat Ne, pětku, ne. Takhle, to bych ho zabil. Počkejte, zvažte slovo. Jako, ale víte, to jen tak jako člověk plácne. No, že ho jako zabije, jo. Ale já jsem to nemyslel vážně. To jako, že jo, nemyslel. Nemyslel. A to prostě, víte, co je nejhorší? Já už mu to vlastně nikdy nezaspívám. No, to máte pravdu. Leda tak v krematoriu. A tam by tahle písnička zněla, řekněme, trošku morbidně. I když byl to hit, to určitě ano. Prosím vás, další. Je tady někdo, kdo se ještě motal v té zpropadené šatně? To jste vy? Promiňte, ale mě je, no, na omdlení. Mě je špatně. To je hrůza, co se tady děje. Já se těšila na Silvestra a on mort. No jo. Víte, já jsem Jana Richterová, slavný Vaňuro. O, děkuji. A já jsem to ani nemohla být, já jsem se rozespívala na WC. Víte, já jsem umělkyně. To je slyšet. Tam je totiž úžasná ozvěna. Ach, chudák Alešek. Teda on taky někde dokázal těmi svými rádoby vtipnými poznámkami trošku naštvat. Tuhle se mě ptal, jak můžu ve svém věku ještě pořád moderovat na junioru. Chápete tu netaktnost? No to jsem měla opravdu chuť ho uškrtit, ale co pak bych mohla těmahle ručičkama? Ukažte, počkejte, já jsem mám daktylku rovnou. No, nemohla. On ani uškrcený teda nebyl, to mi potvrdil koroner. Co vy dva tam vzadu? Kdo jste? Dobrý den, slovutný pane vyšetřovateli, já jsem Jan Smigmátor a tady vedle to je Daša. Dobrý den. Dobře, Daša. Já jsem z toho úplně špatná. No, abych pravdu řekl, já se tomu ani nedivím. On byl Aleš sice moderátor, ale fušoval do práce tu hercům, tu zpěvákům. Já ho několikrát varoval, aby nespíval, když to neumí a nemá sluch, ale on nedal si říct. No, jestli, pane vyšetřovateli, chcete poslouchat kvalitní zpěv, ano. Tak jsem vám tady přinesl svoje nové album z Carnegie Hall. Není to vinyl? Kdyby, ano. To je vinyl. Je to na vinylu, ježiši, samozřejmě, krásný, je to na vinylu. To no, já jsem z toho naprosto úplně špatná. No, to jste říkala už. No. Ale když teda Honza, tak já bych si taky dovolila svoje nejnovější CDčko a taky lístečky na koncert, bylo kdybyste by dovolil. Jo, bylo, dobře. Abyste věděl, že ani já, ani Honza jsme ho nezapíchli. Ano, teď už vám věřím. Mimochodem, koroner nepotvrdil ani bodnou, ani sečnou ránu, což je teda, když tak o tom přemýšlím, zvláštní. No, kdo je tam další? Dobrý den, já jsem Martin Hrdinka a chtěl jsem se jenom zeptat. Ano. Prosím vás, když je teď Aleš, no, když je, jak bych to řekl decentně, trochu indisponován a trvale indisponován. Kdo to bude moderovat? Já totiž mám určité zkušenosti, tak bych
byl ochoten a už jsem ho taky zaskakoval několikrát. Ano, vy jste známý tím, jak zaskakujete, ale vy máte teda náturu, vy supe. Udělal se to nebo ne? No samozřejmě, že ne, já ani nemám zbrojní pas, abych ho mohl picnout. Tak běžte, prosím vás. Ono, pozor, podle prvotního ohledání nebyl, bohužel, protože už nemám další možnosti, ani zastřelený. Je to záhada. Kdo je tam dál? Dobrý den, já jsem Žmolík. Dobrý. Václav Žmolík. Aha. Víte, já hodně cestuju. Hlavně po Česku, že? Ano. Takže já jsem zvyklý si na cestách všímat. Výborně. A když jsem procházel kolem šatny pana Cibulky, tak jsem tam zahlédl paní kolegyni Kličkovou. Často víte? Kličkovou. Ona se tak jako tváří, že dělá ty inteligentní rozhovory, ale víte, co se říká? Tichá voda, břehy mele. A to já znám, protože já hodně cestuju. Že? Po Česku. Ano, po Česku, ano. Teda co si to dovolujete, pane kolego, takhle mě osočit? To je paragraf 345, cituji, kdo jiného lživě obviní z trestného činu, bude potrestán odnětím svobody až na 2 léta. To by vás mohlo mrzet, pane Žmolíku. No, co jsem viděl, to jsem viděl. A já jsem si to napsal. Já jsem si to napsal. Já mám známé na ministerstvu. No, to byste mohl taky hodně rychle docestovat, víte? To už takový vyhrožování trošku. Kdo je tam dál? No. Podívej se, Evičko. Nevyhrožuj nám tady. Mě měl Alíšek nejvíc rád. My se známe ještě ze stanice Praha. Já jsem Kačka Dvořáková. Těší mě. Vy všichni jste tady byli ču-ču, ňu-ňu, ale teď tam leží Tuhej. To mohla klidně udělat tady paní Kostková. To jsou pořád blízký setkání a šup, Ališ je v pánu. A nebo tamhle Gondíci, to je silná sourozenecká dvojka. Nebo pan Háma, to jsou furt samý srandičky. A pak tohle. A nebo tamhle pan Vasil Friedrich, no jo. Já se koukám na ulici a vidím tam, co on je zač. Chudák Vandič. Dobře, dobře, dobře. Dobře. Podívejte, nehádejte se mi tady, pane Jagelko. Chápu, že se vás ptát v téhle, řekněme, tíživé situaci pro vás po tolika jistě krásných a dojemných společných letech je velmi kruté, ale jsem policejní úředník, bohužel musím. Nechcete trochu vody, vypadáte tak jako bledě. Vy? Já? No. Ale prosím vás, pane Vaňuro, na co vodu? Vždyť se tak moc nestalo, ne? Začneme s tím Silvestrem, co vy na to? Počkejte, vy máte v takovéhle situaci náladu na nějaké vaše vtípky nebo vaše scénky? No tak samozřejmě, tak ono se snad nic tragického nestalo, ne? Nic, co by se nedalo napravit, co? Vy jste nějaký citlivka, pane Vaňuro. Vy už jste si určitě vzal něco na uklidnění, to já poznám, protože jsem šokován jinak tím, jak jste se s tím, no řekněme, rychle vyrovnal, to snad není možný. No počkejte, s čím vyrovnal? Podívejte se. Já se dívám, no. Můj Aleš byl prostě trošičku unavený, no a tak jsem to zkrátka musel udělat. Tak! A teď jste se přiznal, vy cyniku, že se nestydíte, to jsme nečekali nikdo. Proč bych se měl pro Boha stydět, pane Vaňuro? Proč bych se měl pro Boha stydět, pane Vaňuro? Jste to říkal. Alež byl prostě jenom unavený, tak jsem mu řekl, aby si na chviličku lehnul, aby si dal šlofíka, no a on jistě jenom usnul tam vzadu v šatně, já pro něj dojdu a je hele, pane Vaňuro, to je on, už jde. Kriste mě. Mě snad raní mrtvice. On žije. Moje vyšetřování je v koncích. Nemůžu přece dovysílat kriminálku, když nemám mrtvolu. Mrtvolu? Jakou mrtvolu? Co to povídáš? Jaká kriminálka? Nic vůbec takového není ve scénáři. A proč jste všichni tak smutný? Proba? Mařenko, ty pláčeš. Co se ti stalo? Martine, prosím tě, ty jsi úplně vykulený. Co se s váma stalo? Kolik je? Ježiš, to už je hodin. Proboha, prosím vás, všichni na svoje místa. Začínáme! Silvestr v toboganu může vypuknout!
Dámy a pánové, to byla úvodní scénka, kterou jsme nazvali Silvestrovská kriminálka. Hlavní protagonisty jste určitě poznali. Ještě jedno jméno. Jestli si říkáte, kdo si tak ošklivě ze mě vystřelil a pohřbil mě hned v úvodu, mám tady jméno autora, byl jsem to já. Děkuji. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.